Krásný den. Dnešní fakt vás možná překvapí, ale je to fakt. A jde o to, že i na Filipínách dokáže být docela zima. Respektive, a dneska je chladnějíc, naměřila jsem teď 25 stupňů a dokonce jsem si vzala delší rukav, a i když teda ne úplně teplej. Ale každopádně mě třeba poprvé, když jsem to tu zažila, tak mě to ohromně překvapilo, že opravdu tady dokáže být zima. Nemyslím tím, že jakože nula nebo nějaký minusový stupně, ale zejména pokud jste v přírodě a v noci, tak opravdu je chladno. Že já poprvé vlastně, já jsem to zažila asi před rokem, zhruba před rokem, kdy jsme opravdu byli úplně uprostřed přírody. Nocovali jsme tam v našem týpí nocovali jsme tam a já jsem klasicky šla spát v kraťasech a tílku a v noci jsem se normálně zbudila zimou a musela jsem si vzít dlouhý kalhoty a mikinu a ještě jsem se jako něčím přikrývala. Takže opravdu, jakože dokáže být chladno, takže až je to jako nepříjemný, jak jste zvyklí, pokud jste tady díl, pokud sem přijedete na dovolenou a budete zvyklí prostě chodit polonahý, tak vás to může nepříjemně zarazit. Není to úplně běžný, třeba ve městě se s tím úplně tolik nesetkáte, jak tam sálá pořád to teplo vlastně jako v jakémkoliv jiném městě z toho betonu a tak a budov. Tak, ale tady, když jste třeba jako jsme my úplně jakože venku v přírodě, mezi polema a poblíž takového lesíka a tak, tak vás to opravdu může nepříjemně zaskočit. Takže se na to připravte, až pojedete na Filipíny, nebo třeba někdo známý váš pojede na Filipíny, tak mu řekněte, ať si vezme třeba jenom jednu mikinu a jedny delší kalhoty, ať je připravený prostě na všechno. Tak se mějte krásně a přijďte někdy za náma.